Toto video vám přináší AppGallery. I tento měsíc si pro vás v AppGallery připravili speciální slevovou akci na prémiový Battle Pass a 10% pointsback akci v podobě Huawei Points pod celou dobu akce. Vyzvedněte si slevový kupon na pas v hodnotě 1,8 eura při nákupu Battle Passu. A jako bonus si mezi 11. až 20. únorem můžete vyzvednout 20% pointsback akci na první nákup. V popisu videa naleznete odkaz, kde si můžete sami přečíst vše potřebné. Děkuji AppGallery za sponzorování tohoto videa a my pokračujeme. Ahoj, já jsem Stero, vítám vás u dalšího videjka. A v dnešním videjku bych s váma chtěl opět projet nějaký líky, nějaký věci, které unikly, které by se měly objevit pravděpodobně v nadcházejícím peči. Rovněž se taky podíváme na video od VG, na nový legendárky. Což je něco, o čem jsem chtěl mluvit, hodně lidí se mě na to ptá. Je to asi způsobený tím, že já už jsem před nějakou dobou dělal úplně stejný jako video, kde jsem reagoval na... nový legendárky, a teda nutno podotknout, že už tenkrát jsem si říkal, jako, hm? A teda teďka to je ještě jako uh, větší extrém. A to je na full screen. Uh, je to jinak normální oficiální video jako VGčka, to znamená uh, na oficiálním na loho, ho najdete. Dostaneme teda novou legendárku uh, na léva. Dostaneme novou legendárku na Leoparda, na kterou se actually mega těším, protože vypadá hrozně dobře. Byzonte, uh, to už přišlo, to už je teďka v bednách. A můžete koupit uh, samozřejmě na novém Middleburgu. Uh, nový attachment, takovýhle uh, se čtyřlístkem. Uh, a tady to přichází. Nové legendárky. Nová legendárka na desítkovýho Joha. Legendárka na STBčko. Nová legendárka na 49. -ku. Nová legendárka na, uh, nebo ne nová, nová legendárka, ale legendárka na tornwagna. Což je tank, který bude v bednách prostě uh, pravděpodobně krátce po příchodu nového peče. A tady ty legendárky mají společného to, jak už tady je ta animace, nevím jestli ta animace bude i ve hře. Ale jsou to jako dinosauří legendárky. A já bych teda hrozně moc chtěl vědět váš názor, co si o tady těch krásných kamuflážích myslíte. Protože... Já nevím, prostě. Eh, opravdu si myslím, začíná mý podezření, že VGčko při jako designování kamufláží, že tam bude figurovat nějaká látka, možná, protože jako prostě proč? Jako prostě proč? Když pomineme to, že to prostě absolutně se nehodí do tankové hry. Uh, proč VG třeba neudělá víc uh, legendárek, jako je třeba právě ten Leopard, který vypadá strašně dobře? Pak jako vypadá mega dobře ten Leo. Proč to máme tohle? Hlavně jako, jak je napadly zrovna dinosauři. No, takže nový legendárky, uh, samozřejmě nová linie čínských lightů, na kterou se samozřejmě všichni těšíme, a uh, patch bude pravděpodobně příští týden. A uh, teďka to videjko vyjde 9.2., pravděpodobně příští týden ve středu. A uh, někdy 15. 16. něco takového by možná měl být patch. Takže nová linie, uh, samozřejmě můžete čekat streamy a videa na novou linii. Uh, bude nový event na Super Hellcata, což je uh, prostě prémiový tank zdarma, uh, Why Not? A pak tady bude uh, nový event, nebo event uh, rankedový nebo kalibrační event, kde si budete moct vězdit tady toto. Což je nový avatar za Rankedy, který bude mít barvu podle toho, jakou ligu aktuálně máte AK, když budete prostě v goldu, bude to zlatý, když budete v dia, bude to ne diamantový, ale bude to fialový, chápeme. Um, hele, je to jako něco novýho, ale i tak si myslím, že VGčko mohlo vykuchtit něco zajímavějšího. Takže tohle to by bylo teda uh, to videjko, které nám uh, VGčko samo ukázalo. Uh, nebo ty věci, které nám VGčko jsem ukázal v tom videu, ale samozřejmě těch líků je hned několik, ještě dalších, že pokračujeme z našeho uh, Discord serveru Novinky. Tam samozřejmě i vy uh, všichni sami můžete dohledat tady ty uh, věci, o kterých se tu budeme bavit. Takže uh, Char Futur 4, uh, což bude francouzský, pravděpodobně prémiový nebo kolektorský, asi spíš kolektorský, střední tank na PC -vodku, uh, je to zásobník s dlouhým interklipem. Velkým barstem. Zatím jsou líky takový, že char Futur nemá mít zásobník v blicu. Což jestli jo, tak to bude úplný dizástru ten tank bude podle mě úplně o ničem, protože uh, samozřejmě ten zásobník je to, co ho dělá uh, Futurem na PC vodku. Uh, na něm je nam namontována nová profesionální kamufláž, uh, která bude získat samozřejmě za uh, nejvyšší umístění v nejvyšších turnajích. Uh, budou tady nějaký nový animovaní legendárky, uh, tohle je nějaká na mauzovi, tady to je nějaká jiná na stroji HVK 30, což by měl být uh, novej osmičkový, prémiovej light německý, uh, který se dostane do hry někdy uh, v budoucnu, uh, pak tady uh, je ta legendárka na toho léva, zase můžete mi hodit do komentářů, uh, co si o tom myslíte. Za mě to není tak strašné jako ty dinosauří kama Je to furt takový, že je trošičku way too dank Ale není to takovej bizár uh, Jako ty kama, které jsme viděli uh, V tom videu Tady jsou nějaký další uh, Kama Na mauzoviné stovce uh, Tadyhle nějaký fialový, nějaký uh, druhý to reálně nás nikomu moc nezajímá Ale co je zajímavý A to je v podstatě úplně nová mechanika Jestli se to tak dá nazvat uh, ve zkratce, um, jak mají různé tanky na sobě? Tady to bude dobře vidět. Uh, Joch má vzadu na věži tady ten můstek nebo tu poličku nebo co to je. Nebo uh, Leopard má různě na engine decku a na bocích takový ty nářadí, motyky atd. Um, bude se to jmenovat Skin Switch, ta nová mechanika v úzovkách. A bude to dělat to, že nově ta hra bude moct uh, oddělit právě tady ty prvky, ty dekorativní prvky toho tanku a oddělit je, aka jinými slovy, uh, třeba některé legendárky budou zbavený různých tady těch kosmetických věcí. Tady to je právě vidět, ta nová legendárka na Joha nebude mít tady vzadu na věži tu poličku, naopak bude mít prostě spoustu uh, různých přidaných věcí. Nová legendárka na uh, Leoparda bude mít na engine decku uh, tady nějaký lano, uh, v té polici budou uh, nějaký věci a tady ty uh, kosmetiky uh, se budou vlastně zapínat a vypínat s tím, uh, jakou legendár nebo jaký kamu budete mít na tom tanku. A uh, což je, je to v zásadě cool, hodně z vás by to ani nepostřehlo, ale uh, je to... Za mě to je dobrý pro budoucnost tady té hry, protože teďka víme, že VGčko bude schopný nějakým způsobem oddělit tady ty kosmetické věci od celkového vzhledu tanku, takže se možná v budoucnu dočkáme nějakých věcí, že si třeba za gold... A to je fakt jenom moje polemizace, hypotéza. Nemusí to tak být, ale třeba se někdy v budoucnu stane, že si budete moct třeba za goldy koupit uh, různý takhle, jakoby víc attachmentů. Ale Uh, jenom mi to přišlo takhle jako zajímavý zmín dále bylo liknutý uh, nový uh, ranket Kamo samozřejmě uh, Lord se už teďka začíná odzvánět velmi brzo nám přijde uh, nový Rankedový tank, který bude T49 Fearless a to bude nový uh, Dia ranket Kamo takhle fialový, opět je to nějaký hek, uh, Hex Kamo uh, jsou tady uh, šesti úhelníky. nevypadá to úplně špatně jsem zvědavý, jak to bude vypadat in-game tady na tom screenu, to nevypadá zase tak lákavě to kamo. Ta fialová, která je teďka taky je opravdu, je to asi jedno z nejlepších, z lege ne legendárek, ale ranket kamufláží ever. Nevím, jestli se mi tady ta líbí, ale to je jenom subjektivní názor, třeba se dost lidem líbit bude. Takže tohle to bude nový Diakamo. A tadyhle je jenom poslední lík na nový Battle Passový tank. Je to v podstatě reskinutá čínská šestková stíhačka. A bude to mít takhle prostě... <laughs> Při výstřelu to bude střílet z děla, i luku. Battle Pass, nebo šestkový tank z Battle Passu. Tady jako... bizárek. Hm. Takže tak... Um... Jsou tu celkem zajímavé změny, jsou tu celkem zajímavé novinky a jsem zvědavý na peč. Samozřejmě, eh, hned, jakmile vyjde peč příští týden, jestli teda vyjde příští týden, tak můžete čekat videjka, streamy, tou dobu už budu pravděpodobně v novém studiu, protože jak eh, můžete vidět za mnou, tak polička prázdná, krabice za mnou. A tohle je jedno z posledních videí na tady tomhletom, eh, ne na tady tomhletom kanále, ale je to jedno z posledních videí v, to, v tom, studiu protože uh, pokud na to video koukáte v den vydání, to znamená 9. tak zítra uh, se stěhujem uh, s přítelkyní, takže uh, teďka budou nějaký dny off, uh, několik dní pravděpodobně nebudou videjka a streamy, tak jako tomu bylo doteď, uh, protože stěhování fakt jako náročný, kdo se nikdy nestěhoval, tak uh, doporučuju si zažít. Ale já hned, jakmile budu zabydlený, tak zase rozejdem content horem dolem. Takže tak, doufám, že jste si odnesli něco nového z tady toho videjka, že jste se třeba dozvěděli něco, co jste nevěděli. Pokud jo, budu moc krát rád za palec nahoru. V popisu že je nepotřebné odkazy, taky tam je odkaz na App gallery, promo akci, pokud chcete ušetřit nějaký uh, chechtáky uh, uh, z nákupu ze hry. No a já vám jenom děkuji, že jste koukali, vidíme se u nějakého dalšího videjka nebo streamu, uh, nebo na extra odkaz taky v popisu, budu, budu, moc krát rád za odběr. Tak jo, mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud vám nestačí uploady tady na hlavním kanále a chcete vidět víc Blitz kontentu ode mě, tak přesně pro vás jsem založil nový kanál, kde budou pravidelně vycházet videa, který se nedostali sem na hlavní kanál. Budu moc rád, pokud i na tenhle kanál hodíte odběr a pomůžete mi v jeho růstu. Předem díky.